Varování, toto video rozhodně není C-ringe. Yeah, boy. Viděl jsem Ekundese, jak stojí nad tělem. Je strašně podezřelý, jelikož jsem tam přiběhl a v ten moment, kdy jsem ho viděl nad tím tělem, tak to reportnul. Kde to bylo? No, takže to bylo v adminu asi. No. Viděl jsem Ekundese, jak stojí nad mrtvou, ale ten to být nemůže, takže to kavaj. Já to být určitě nemůžu, protože já jsem tam ani nebyl a nevím, co jsem právě teďkom dělal za task. Ale byl to visual task, takže já to fakt nejsem, můžete mi věřit. Já jsem nechala crewmatea a šla jsem do laborky. Já jsem voutnul Black Arm. To nejde se u toho nesmát, jako reálně. Kamaráde zlatý, to je fakt bomba. Ty vogo, za mě mluví tady Ekundes. Já mluvím za Kavaj, wow, to je prostě... Jak to mám popsat? To je úplně epický. Nevím, proč jsem to zmáčkl, ale mám na někoho podezření. Já jako nevím, ale jako to, co potom řekla Blackar, tak mě se to nezdá, takže já bych dal Blackaru. Já jsem byl celou dobu s Ekundesem a jak by stál na tou mrtvou, tak to být nemohl. Pan je Ekundes má pravdu a bude to asi Black Arm. Cože? Je to Kavaj mimochodem. Já to nejsem, chápeš? Já teď jsem opravil reaktor. Kavaj mě pronásil. No, já vlastně ani nevím, proč jsem to dal. Já jsem teď u levého reaktoru a mám pocit, že Kavaj a DJ byly v pravém reaktoru. Počkej, počkej, to znamená, že ty si dal emergency meeting jako impostor ve třech? Ne. Já bych řekl, že jsem to já. Já nevím proč, já bych řekl, že jsem to já. Podle mě to bude DJ, protože je blbost, aby dal impostor emergency meeting ve třech, ne? Jo, no to je zase pravda. Chápeš? Víte, že voltujeme DJe. Ok, tak tím pádem je to DJ. Hezky pěkně! Kamo, ale tak jako mě to nejde, pojďte mi s tím někdo pomoct. Proč mačkneš na to tlačítko, Ekundesi, tak si... Prostě jsme tři, musíme voltovat, jako tak voltněte mého, ne? Ano. No vy jste fakt nemožní, už se mu nabije cooldown. Co to kecáš? Proč nemůžete prostě voutnout DJ, aby to už bylo hotové? Já ne, Ekundes mi nahání rychle. Řekněte mi, až se může připojit. To je debil! Že je to Ekundes. Teď si to myslím už taky. A proč? Neříkej, že fakt se taková hra stala. To byl DJ. Už to je bylo, to je málo. Chce to hlavně udělat rychle tásky, protože ta komunikace bude velmi kvalitní. Aha, jo, super. O, tady máme nějakou lahvinku. On si toho nevšiml. Jo, všiml. Všiml. A je to v adminu? Je to v adminu. Tak určitě. Já mluvím za crewmate a myslím si, že v adminu to rozhodně nebylo. Protože jsem tam byl pravděpodobně já, takže bych se nedívil, kdyby to byl self-report. Počkej, on to nebyl? Cože? Jdu zmáčknout tlačítko. Proč ho nemáčkám? Už ho chci zmáčknout. Ježíš, reaktor.
Kam rychle opravit ten reaktor, to není normální. Dobrá, máme to hotovo, ale nevím, kdo opravil. A tohle to nikdy nebylo ve vysílání.